Přes letické střelnici, jen kousek od Ctěnického zámku, se konala v sobotu 13. května jarní cena Přesletic. Šlo o závod tzv. Malorážek a střílelo se v leže. Přestože sportovní střelba nepatří mezi nejznámější sporty, zúčastnilo se závodu 9 střelců. Mezi nimiž nechybělo ani několik závodníků ze Kbel. Chtěl bych to dotáhnout na zbrojíře a kdyby se mi nepovedlo zbrojíř, tak bych se chtěl k vojákům anebo k policii. A jak takový závod probíhá? Nejprve rozhodčí vyhlásí 15 minut na přípravu. To si střelec připraví stanoviště, zbraň, dalekohled a další pomůcky. Poté je vyhlášena čtvrt hodina na takzvaný nástřel. A potom už začíná samotný závod, kdy střelci mají 60 minut na to, aby vypálili 60 ran do 50 metrů vzdáleného terče. Může to znít jednoduše, ale rozhodně se nejedná o snadný úkol. Ten závod mu trvá hodinu, tak 60 ran. Musí jenom svoji hlavu používat a přemýšlet o tom, jakou chybu udělal, proč ten zásah není takový, jaký si představoval. Střelci vždy vypálí do jednoho terče dvě rány a poté si tlačítkem terč přerolují na další, aby bylo možné zásahy kontrolovat. Ale co se stane v případě, kdy dva střelci mají shodný počet bodů? No, počítají se středové desítky, jo, protože když je potom schoda v soutěži, tak se to hodnotí podle středových desítek. Sportovní střelba vyžaduje trpělivost a disciplínu, ale co je nejdůležitější vlastností kvalitního střelce? Musí mít proto srdce, musí to mít v sobě, musí ho to bavit. A když ho to baví, tak toho talentu tam stačí 1% a 99% dřiny, to je prokázané. Pokud tedy vaše děcko netáhne fotbal, hokej nebo jiné známější sporty, mohla by být sportovní střelba zajímavou alternativou.